Krátko, Husáková Petra, zlatý časy, to sedí. Mám se výborně, tady se mi líbí moc. Která RZ se vám líbí? Asi, mě se líbí všechny, nemám vybranou jako favoritku, že by jedna se mi líbila víc, jedna mý. Jsou pěkný všechny. Pan Husák a paní Husáková. Číslo 112, Henke Denny a Gard Pantomas, Rayleigh Tainty. Uh-huh.